sáhnul na ten, na tu střelu, ale byl to gól. A máme tady velkou další sadu lidí, který postupuje 93 lidí, eliminováno 235, jde do dalšího kola. Jak seš na tom ty, Johnny, vidím, že jsi skoroval opět. Zatím mám 3 góly, ty jo. A už prochází. Jsem se rozjel, začínám to chápat, ale ten úvod teda byl ten úvod špatný z mý strany. Pokud něčemu nerozumíš, tak se ptej, jsme tu o to, aby jsme ti poradili. Já takže teď jakoby, jasně, vyberu si terč a potom tam mám jakoby nějakou mini skill game a tam teda zatím klikám dost random. Tam zkus no, tam se zaměřit. Točí takovej. Tohle byla moc pěkná střela. Tak, tam se venku, seš, takže Franta. Dal jsi to do středu a Franta tě teď to vyřadil. Vždycky, když vidíš ten půzor, tak si ho snaž trefit, když je nejmenší. Představuj si to, jako kdyby ses rozbíjal proti brankáři při střele a kopal si na něj a zmenšuješ tu zónu. Ve chvíli, kdy je nejmenší, ten target ti vždycky obíhá vlastně tu kružnici. Ve chvíli, kdy je nejmenší, tak ho uzavřeš do toho nejmenšího prostoru a on ti zůstane v té nejmenší kružnici. Takže je to v podstatě, představ si to jako míření a čím menší máš ten prostor, do kterého míříš, tím daleko větší je šance, že ten stroj bude přesně poslouchat to, co ty chceš, protože když odehráš tu hru správně, tak přetahujeme ten průměrný target tam, kam si mířil ty. Tak počkej, dalšího kola, pojďme se soustředit na ty lidi, kteří jsou stále ve hře. Marek Mašín vyhrává aktuálně leaderboard se 3 gólama, 108 bodama. Petr Kolárek číslo 2, Lukáš Barták číslo 3, Matěj Tesařík, Radovan Straits, Maxim Fojtík. Tyhle všichni hráči jsou stále a jsou už v 8. kole. Jeden z vás se za chvíli dostane do 10. kola a dnes poprvé bude mít tu šanci ovládat náš stroj. Posím pole, tohle by proletělo vedle hlavy, jestli jsi to viděl, skoro mi to zasáhlo. Máme tady další. No. Kolik lidí nám jde do dalšího kola? Vidím tady 14 lidí, které se nás dostalo do dalšího kola. Tomáš Němec, Adam Aigner, David Zeman, Sloník.cz, Adam Fotter, Fafa Goff, Marian Durčo, Šimon Svozil, Pop Daniel, Tobiáš Frank, Petr Kalina, Rostislav Krajča, House Tam. Tyhle ty hráči jsou teď v 9. kole. Rostia Krajča je ode mě, Krajíc, pojď. Rostia Krajča je od tebe, tak ten má jako šanci dostat se do posledního kola, tohle je fake shot. A Fary to neuvěřitelně vyrazil, tohle to bylo moc hezký a jeden hráč na druhé straně pole. Teď ti to vysvětlím, kdyby padl teďko gól, tak ten, kdo byl nejblíž tomu průměrnému průměru, by šel do posledního kola. Ale protože Fany zlikvidoval tu ránu, ten, kdo byl nejdál, se dostává do posledního kola. A je to, je to jedna V1. Je to V1, finální hráč se jmenuje House Tam, tak kdo ví, jestli vůbec je z České republiky nebo ze Slovenska. House Tam versus František Kotek v bráně. Co si myslíš, bude to gól? Teď mám možnost hrát posledního, myslíš, že to bude gól? Já si myslím, že jo, protože těch penaltů chytil moc, možná si pustit. Pan, další neuvěřitelný zákrok a tohle to bylo o neuvěřitelných 109 livecoinů a House Tam netrefuje, tohle to bylo kousek a odchází s malým počtem. Pojďme se podívat na první leaderboard dnešního večera, pouze tři góly. Teď si pojďme se trošku poradit, Johnny, protože to důležité, co děláš ty jako náš dnešní host, je, že ty můžeš ukázat lidem cestu, protože tvoje jmenovka je jediná obarvená a ty můžeš lidi přesvědčit, aby šli tam, kam ty chceš. Když jich dostatek přesvědčíš, budu tě následovat, tak můžete dělat neuvěřitelné věci s tím strojem. A čím dál budeš postupovat. Musíme se snažit asi mířit níž, tyjo, nahoře je dobrej, tyjo. Nahoře je hodně dobrej, když se podíváme na ten leaderboard, pouze 3 góly, z 10 střel to není moc. To jsou velmi nízká čísla, obvykle se díváme na takových 6-7 gólů. 3 góly, Marek Mašín číslo 1, číslo 2 Adam Aigner, číslo 3 Marian Durčo se 3 góly. Pojďme dát další hru, pojďme rozjet další hru, pak se podíváme na nějaký komentáře. Okay, tohle to je ten čas, kdy se potřebujeme připojit. Takže nezapomeňte. Přesně tak. Já se zatím podívám do komentářů, co se píše v chatu. Musím pochválit teda Rostu Krajču, no, ale tak to finále tam už mohl dotáhnout ten Krajíc, ne? To 9. kolo, ale měli jsme tam docela dost hráčů v tom 9. kole, ono to tam není jednoduchý, protože už potom jenom jeden jde do finále. Tomáš Líbánský říká, dělej Johnny výhra. Takže tady rozhodně tady máš brankář, já neumím penalty. Ty jsi taky brankář, tak možná jo, jsme jo. Možná jsme měli být v bráně dneska místo toho, aby si nám volal. Tak třeba když se domluvíš potom, přesně, tak když se domluvíš ve středu s Davidem Bičíkem, možná může vystřídat, když se bude cítit unavený. Jestli tě tady budeme mít živě na stage, tak třeba. Tak chlapi dolů, jo. Přesně tak, teď máš tu možnost, ve chvíli, kdy klikneš na to místo do brány, tak tam budeš moc ukázat. Jestli tohle to bylo, trošku by to chtělo ještě níž. Myslím si, že to tam má Franta už vychytaný, on totiž už tu naší hru jednou hrál, takže už ví jak na to.
Všichni hráči v červeném poli teďko jsou eliminováni. Zbytek do dalšího kola, vidím, že máme 575 hráčů v dalším kole. Johnny, ty jsi naštěstí ještě stále ve hře, jak to tebe vypadá? Jo. Teď tam se snažím trefit, no, tak jsem to takhle blbě. Ta skill game mi zatím dělá problém. Ta skill game je, není tak jednoduchá, ještě ti řeknu jednu věc, když se ti nepodaří trefit do brány, trefíš tyčku nebo trefíš úplně mimo bránu, to bylo moc pěkný. Fanny tam do toho šel úplně po hlavě jako tygr. Je jasný, že si chce vylepšit statistiky, myslím si, že oproti minule měl 42%, pak jsme tady měli dva brankáře, byl tu Jakopo Viola, který dorazil až AC Milan. A pak tady byl a Marián Tvrdoň s Ústí nad Labem, oba měli na 60%, tak si myslím, že Franta dneska se chce taky dostat na těch 60%. A nějak já to ještě dopovím, když se trefíš mimo brán, tak budeš automaticky eliminovaný a tohle je právě to těžké na těch rozích, protože až v těch vyšších kolech půjdeš do těch rohů a kdyby si přestřelil tu bránu a šel moc do široka, tak tě bohužel eliminujeme hned. Tohle je další střela, tohle byl konečně nádherný gól. Tohle byl nádherný gól. A vidím, že tobě se připojuje, přidává se jeden gól, máš jeden gól, 36 bodů. Kam půjdeme teď? Teď máš tu šanci navigovat ty lidi. Kam půjdeme teď? OK, tak skválně, pojďme všichni pravá dolů, jo, kluci, pojďme. Trefujte zařízení. Já to tady nebudu opakovat, aby náhodou Fanny neslyšel. Ještě máš možnost. Pravá dolů, pojďte všichni. Ty máš šanci navigovat hráče. Máme stále 354 hráčů, budeme hrát. Dobře, tohle musí být gól, pojďme. Tohle bude, aj těsně, tak tohle bylo hodně těsný. Jak říkám, Fanny se tady rozchytával. Franta dneska přišel hodně brzo, zachytal si tady pár střel, takže nemáte to vůbec jednoduchý. Zatím to nevypadá na moc gólu, vidím, že v leaderboardu všichni po jednom gole. Snažte se to táhat do jednoho stran. Ty jsi vypadl, Johnny, ty jsi vypadl. Přesně tam si to kopal. Přesně tam si to kopal a ty jsi vyřadil našeho speciálního hosta. Tak Fary se ti omlouvá, takže náš speciální host opět vyřazen, tak snad příští hře, tak se budeme soustředit na ty hráči, kteří jsou stále ve hře, tohle byl další neuvěřitelný zákrok, ale nejde to zpátky do brány náhodou, ne. Tak se podíváme, jak to tady vypadá. Mimochodem, máme dneska oficiální event Sparty, dejte nám do chatu vědět, jestli v Spartě fandíme. Jednička za to, že Spartě fandíte, dvojka za to, že fandíte jinému klubu. Takže ať chci vědět nějaký jedničky, protože jsme tady dneska díky tomu, že nás Sparta oficiálně podporuje, což je něco, co jsme rozhodně chtěli vidět. Tady máme další kolo. Uvidíme, už tady vidím, vyskakují tady jedničky, vyskakuje tady spousta dvojek, takže lidi tady jsou určitě i zástupci jiných týmů. Pojďme se podívat za fanoušci Sparty. Kváňa Petr, Vojtěch Soukup, Anna Hamerská, Martin Houda, Petr Cínovec, pravděpodobně Patrik Dovi, Jirka Černý, Johnny Hradil, samozřejmě. U mě tady všetci už taky lítají. Už taky lítají jedničky, dvojky. Pokud fandíte jinému klubu a není to Sparta Praha, jaký je ten váš oblíbený klub, to by mě hodně zajímalo. A tak se budu sousedit, viděli jste to se teďko. Já si myslím, že se Fanny inspiroval naším předchozím gólmanem Mariánem Tvrdovým, který tady dělal úplně ninja zákroky. Tohle bylo přesně vytažený z téhle kategorie a připisujeme gól hráčům a tohle bylo neuvěřitelný, dva góly. Johnny, viděl jsi to, tohle je přesně to, co chceme vidět. A vidím tam David Takáč tam problikl, zdravíme, to je fotbalový trenér dokonce. David Takáč, to musí ale proměňovat. A není to fotbalový trenér právě Franty? Tohle vypadá, tohle je na fake shot, tohle je něco, co jsem ti ještě neřekl, Johnny. Máme tady speciální feature, který říkáme fake shot. Vy máte tu šanci vidět, jak se ten stroj hýbe. Jestli máte, když nemáte hodně malý screen, tak byste měli vidět, jak se ten stroj hýbe. My v určitých případech, ve 22% případů, tak máme něco, čemu říkáme fake shot. To znamená, že tomu brankáři rozhýbeme ten stroj levá pravá, on nemá tušení, kam to půjde a na poslední chvíli mu to přenastavíme ten stroj uvnitř a vystřelíme úplně někam jinam. Tím mu to ještě víc komplikujeme. Hodně lidí se nás ptá na to, jestli brankář vidí do stroje. Nevidí, protože tady je neuvěřitelný, tohle byl jasný gól, tohle byl jasný gól. Odrazilo se to těsně pod víko, ale teď ty jsi se na nás podíval, jako kdyby si nám chtěl podvést rozhodčí, ale to ne. Dneska rozhodčí snad chvíli a určitě nebude. Ale my už jsme v desátém kole, možná jsem se soustředil, měli jsme být v desátém kole, máme Honzu Šustra. Johnny, znáš Honzu Šustra? Honzu Šustra asi neznám, ty jo. Tak pojď Honzu, držím ti palce. Honza Šustr versus Franta, je to další save, ani tentokrát nebudeme rozdávat jackpot.
Hráli jsme 2,99 live coinů, musí neuvěřitelně vydělat, ale bohužel ani Honza Schuster neporáží Frantu Kotka v 10. kole, tak to je neuvěřitelný Franta, neuvěřitelným zákrokem. Pojďme se podívat, by nám snad měl vyskočit, no máme tady safe, teď by nám snad měl vyskočit Jan Schuster, jak jsme řekli, bohužel, ale odchází pořád se 17. live coiny. Tohle je náš leaderboard, Jan Schuster na prvním místě, 4-4. Jo, Jan Schuster na prvním místě se 4 golama 118. Budeme, já jsem akorát dostával z režie informaci o tom, že Sparta už vyhrává 3-0. Takže my totiž teď dneska streamujeme tohleto naši jakoby tréninkovou session a zároveň se hraje zápas Sparty se Sigmou. Sparta už teda vyhrává 3-0 a bohužel tady před sebou nemám živý výsledky, ale z režie mi říkají, že je to něco, co bych měl zmínit. A pojďme se podívat na ten leaderboard. Jan Schuster, kde máme Johnnyho? Hele. Máme tady Míru Macíka na číslo 2, Krištof Galář. A kdo dával třetí gola? Vím, že Juliš dával 2. tady máme leaderboard. Jan Pacák, Denis Milňák, pojďme se na to ještě podívat. Tomáš, Bohumil Špec. Nevidím tady, půjdu se podívat ještě do komentářů, jestli tady máme někoho zajímavého. Můžete než tak i napsat do komentářů, kdo dával třetí gol Sparty. Vím, že 2 dával Juliš. Tak se můžete ukázat, Spartani. Schválně, tak kdo dával gol, tak pojďme se na to podívat. No jo, Líba Kozák, vidím to tam, pěkně, pěkně. Tak já se na to, no tak už se na to dívám. Útočníci Sparty mají formu, ty jo. Je to Kozák, no přesně, tak já jsem vytáhl tady jeden komentář, který jsem dal naši LED, Vojtěch Soukup nám říká, že Kozák skoroval, ještě se dívám dál, ještě se chci podívat nahoru, když jsem vyzýval lidi k tomu, aby mi řekli, jaký byl jejich nejoblíbenější tým. Samozřejmě tam je tady Kristián Trubáč, FC Barcelona, Patrik Arabian, AC Sparta Praha, Kuba Zahraniček říká KFC, dobře. Tak jo. To mě sledoval, ne? To jsem si rychle bral po cestě domů. Teď jsem tady někde viděl, tady máme David Takáč říká CZ, zdravím Johnny. Nazdar, Dave. Já si myslím, že bychom měli odpálit další hru, aby se Johnny mohl konečně dostat trošku dál. No, já doufám, že budeš mít víc štěstí, ale teďko nezapomeň potvrdit. Doufám, že teď jsem Johnny tam se dostaneš trošku dál. No, kolik? Zatím to je bída, no. Ale dostal se, v té první hře se dostal nějakého 5. 6. kola, jestli se nepletu. Hele, já jsem dokonce dal snad už 3 góly teďkon, ale vypadl jsem vždycky brzo, no. Ale dívám se. První dal 3. A pak si dal jeden. To se sčítá ty góly. Ty co vidíš pod svojí profilokou, jsou 4 góly celkem za event. Jo. Takže má 4 góly za event, 106 bodů. Myslím, že Michsa koskoroval 17 gólů v posledním eventu. Gudu tam měl nějakých 13-14 gólů, tak uvidíme, kolik toho navstává. Řekla ty 4 góly není špatný start. Uvidíme, kam se dostaneš v tomhletom kole a jdeš do zajímavé pozice. Já nebudu prozrazovat Fantovi, kam teďko půjde. Jak si zahrál skill v vlastně první kole jenom za jeden, takže tam to není tak složitý. Tam všichni jsou si rovni, takže tohle to nebude tak komplikovaný. Tak se povedla. Teď to uvidíme, kam půjdeme. A tohle byl další save, tohle je neuvěřitelný. Jak říkám, Franta si nehraje, aby budete muset. Teď já vyzývám všechny hráče, kteří s náma hrajou. Jděte víc do těch krajů, Franta nebude mít žádnou šanci, domluvte se, Johnny, zkus. Borci, pojďte úplnej roh zase pravo, ale pojďte to tlačit víc týtyčit, jo, vy to tam hrajete strašně na jistotu. Přesně tak. Takhle bude chytat všechno, když to dáme na střed. Ježiš, kam jsem to kopnul. kam jsi to kopnul teďko ty? Podařilo se ti zůstat v bráně, doufám. Ne. Ale tak vidím, už možná chápu, proč to všichni dávají na jistotu. A šli jsme úplně do středu, já vidím, že se k nám připojil i Honza Krupička, což jestli se nepletu, tak je Emerickson, vidím ho tady v našem VIP listu a mělo by být dokonce v této hře, jestli se nepletu. Honzo, jestli se nepletu, Johnny, ty jsi vyřazený, je to tak? Jo, já jsem netrefil kasu, já jsem dal krtka, jsem to kopnul dolů. Ty jsi to kopnul, ty jsi minul bránu, takže jsem byl automaticky eliminovaný, ale já vidím, že Jan Krupička, což by měl být Emerick, co jestli nepletu, by měl být stále ve hře, ale má 0 gólu, protože Fanny to tady kompletně likviduje a tohle nevím, jestli byl gól, tohle byl save, dobře, ale hodně se to točilo. Měl jsem pocit, že to jelo po té lani a pak se to vysmeklo ven, takže tohle to nebyl gól. Máme stále 389 hráčů. Tady moje fotbalové umění, 389 hráčů stále ve hře a byl to další save. Uvidíme ty statistiky potom, protože tohle bude hodně zajímavý, jestli dostaneme statistiky po konci eventu, jak se dneska Frantovi bude dařit, protože zatím to tady likviduje
jako nikdo předtím, je to hodně neuvěřitelné. Ale 90% úspěšnost, ne? Ten má tak 90%. A teď je to dobře koplý. Teď je to dobře, teď je to přesně ono, to je přesně ono, to je to, co potřebujeme vidět. Teď už víc ke straně, ale Joey Busey by mohl... Když tam možná bude trochu slabina, tyjo, tam přesně ta strana, co? A proto jsme ukazovali ty statistiky v té první hře, protože jsme viděli, že ta levá strana není úplně taková jako ta pravá. Tak schválně, lidi, víte, kam máte pálit, teď je ten čas, pátý kolo, pojďte, já se podívám, kde stále ve hře. Ano, Emerickson, vidím, že stále ve hře, Míra Macík, Krištof Galář, Anna Hamerská, Jan Rubaš, Tomáš Marný, Milouš Bacina, Matěj, Zak, Mitaka Blagoje, tak tohle byl, a tohle byl gól, tohle byl gól, tohle byl gól, tohle byl moc víme, hezký. Kam to tohle bylo hodně zajímavý. Franta si na to sáhnul, ale šlo to k tyčce, skoro to vytěsnil, ale tohle je ta cesta, takhle by se měly střílet ty góly. Takže uvidíme, jak to bude vypadat dál v dalším kole. Já vím, že Honza Krupička, pokud jsem viděl dobře levej horní roh, no, tak jsem zvědavý, jestli to trefí. Jsou tam ještě nějaký další jména, který rozpoznáváš? Já vždycky tak jako rychle něco problikne, občas jo. Tohle skončilo až za naším LED panelem, já možná poprosím Frantu, jestli to jenom posuneš dál, to je přesně ono. To je v pohodě, tam to klidně můžeš nechat. Já se podívám, kdo je stále ještě ve hře, jestli se můžu podívat. Martin Rejman, Marcela Dvořáková, Pavel Schmidt, Vojta Kapounek, Jaroslav Ježek, Erik Růžička. 99 hráčů stále ve hře, budeme hrát o neuvěřitelných 101 lifecoinů na konci. A uvidíme, jestli aspoň v této hře dokáže ten poslední hráč skorovat, protože jestli se nepletu, tak první dvě hry ten hráč nedokázal skorovat. A teď! Teď se na vás připravil Fanda a vychytal vás a všichni v červeném poli opět eliminováni. Kdybyste skorovali, tak tyto přesně ty zóny jsou naopak. 38 hráčů jde do dalšího kola, podívám se, kdo je ještě ve hře. Já tam i vidím Gudu Wenge dokonce. Gudu Wenge s nás možná připojil, zdravíme Gudu Wenge. To je hráč, který ví jak hrát, taky jsme se domluvali, že se ještě objeví znova proti Mixako, protože Mixako mu s proměnutím jenom pěkně nasekal tady, když jsme hráli a Gudu pořád dotahoval, snažil se dotáhnout se na to skóre i v našem VIP, konečně tohle přesně chci vidět, takhle podvíko, tam nebude mít Franta žádnou šanci. Já to Gudu píše, že hraje od začátku turnaje dneska, tak zdravíme a Gudu nic si z toho nedělej, Mixako je prostě jako neuvěřitelná forma, prostě náš Míša, no. Přesně, ten má totální formu, on pořád utíkal. Měli jsme tady jednu hru, kdy Gudu myslím, že ztroskotal hned v prvním kole a to byla ta doba, kdy mu prostě Mich úplně totálně utek a i když jsme potom hráli VIP a myslím, že systém se ještě dvakrát splet v našem VIP duelu a dal možnost Pavlovi se dotáhnout, tak to nestačilo, tak se přišel a tohle bylo hezky podvíko a znova, znova skončil. Krásnej zákrok, hezky pocukrovaný. Přesně tak. Neuvěřitelný, co tady Franta dneska dělá. Je tady evidentní, že jako nebyl spokojený s těma statistikama, že se dneska chce vytáhnout, když je tady tolik Spartanů. Hele, víš, co je zajímavé? Tady mě pobavil komentář v chatu. Tady někdo píše, ten brankář je tak dobrý, sice že mu to přeje, ale že si vůbec nezahraje, že mu to furt chytá. Přesně tak, já si myslím, že jak Franta oblík to spartianský logo na prsa, víš, tak najednou se z něj stal úplný predátor, tohle šlo po zemi, skromně to trefilo, ale do tyčky. A je to, bylo to mimo, byl to save, tak tohle byl neuvěřitelný poslední kolo a nebyl to zase gol, Jan Krupička v posledním kole. Jestli se nepletu, Jan Krupička je Emerickson, není? Je, ne? Jo. Takže Emerickson se dostal až do posledního kola a skoro skoroval proti Frantovi, ale trefil tyčku, takže minul, tak to je strašná škoda. Ale tak stejně tam byl tak, trošičku delay, si myslím. Tam byl trošku možná delay, ale přesto vyhrá náš leaderboard. 3 góly, 144. A tak je vidět, že je to profesionální e-sportový hráč. A vlastně, já jsem měl pocit, že se připojil do první hry a hned se dostal do posledního kola. Tak to je něco... Johnny, tak to by si měl vzít, to by si směl vzít no, tady. Zatím jsem marnej, no. Ale tak Šimon Kulhavý koukám, poznávám tam už kluky v chatu. Vojta Štefan. Statistice. Adam Kintr, Matěj Zázvorka, Sloník.cz, Adam Eigner. Je to spousta lidí, kteří pravděpodobně jsou a podporují. No a tohle teda, my máme nějaký finální jako staty, nebo vždycky jenom po tom jednom kole, nebo? V tuhle tu chvíli se díváme vždycky po té jedné hře na tyhle statistiky. Až na konci celého eventu uvidíme statistiky a tvých gólů, který budeme moc porovnat s Gudu a Mixako schválně. A budeme se potom dívat ještě na statistiky našeho brankáře. Já se rychle podívám do komentáře.
Kluci, tak vidíme, kde má golman slabinu, jo? Tak víme, víme, jo? Levá, levá. Tady Petr Havelka píše, Ninja zase úřaduje a vidím, že tam má spartianský logo. Takže někdo, kdo znáš Petra Havelku, říká ti to něco? Ne, nejspíš to byl nějaký fanoušek z minulého eventu. Podívám se. Tohle se mi moc líbí. Tady Anna Hamerská píše, pojďme ho porazit. To se mi moc líbí. Petr Havelka, ano, Petr Havelka, jsem dřevák, to není možný, chudák, ale další. Peťo, nic si z toho nedělej, já jsem taky úplně levej. Přesně. Tak schválně, jestli se, Gudutočky, tohle se mi taky hodně líbí, Petr Moravec, Gudutočky. Gudu tady měl hodně fanoušků, speciálně v tom minulém eventu, tady byla úplná válka. Minule jsme neviděli, bohužel, kdo podporoval Gudu, ale příště, až budeme dělat Rivals, tak už bychom chtěli, aby jsme viděli, kdo se připojuje k jakýmu týmu, aby bylo jednodušší komunikovat. Johnny, já myslím, že bychom ti měli dát další šanci připojit se do eventu, no, takže já poprosím další hru. Protože Franta se zatím vůbec nezapotil, ti můžu říct. Normálně tady po pár hrách vidíme, jak... Klimatizaci ne, já se tady máme, potím z domova. Klimatizaci tady máme, ale normálně brankáři, nedáváme jim tolik prostoru v těch přestávkách, ty se potí. Po 5-6 hrách to tady z nich leje, ale Franta, ten je úplně bez problému. To je vidět, že reprezentuje ten správný tým. Já se ještě znova zeptám... Má za sebou letní přípravu, že jo? má za sebou letní přípravu, je ready do nové sezony. Máme 624 hráčů, kteří se stihli přihlásit do téhleté hry, 626 hráčů, 760 nás právě teď sleduje. S vámi ještě napíšte, až budete mít, teď se soustředte hlavně na to, kam hrajete, ale až budete mít chvíli šanci. Že hraju úplně na stejné místo jako Emerson, že jo? No, tak to je právě ten klíč, tak schválně, já nebudu říkat Frantovi, kam budeme pálit a uvidíme, kam se nám to přesune, protože v tom prvním kole je hodně těžký to ovlivňovat, jak postupujeme dál, máme výboru, tak tohle zase neuvěřitelný zákrok, co to dneska Franta tady vyvádí, viděl jsem ty křízkot, to mi připomíná Mariana, my jsme tady měli Jakopa Violu, který chytal za AC Milan, tady jsme ho měli 2 nebo 3 týdny zpátky a ten nastavil takový nový režim brankářů, který likviduje úplně všechno, co jde proti ním. A od té doby tady nezvládáme dávat goly, tak se to snažíme těm brankářům stěžovat, přidávat fake shot, dávat toho víc a víc. Dokonce už testujeme ještě rychlejší střelu, protože dneska střílíme 90 km hodině, což pro většinu golmanů je fakt jako pecka. Další kolo. A tohle byl gol do středu, tak tohle bylo nečekaný. A střílíme 90 km hodině, ale testujeme už je 102 a to je neuvěřitelná rána. Průměrně se střílí v první lize v české kolem 90-100 km v hodině. Ronaldo jsem snad četl, že i přes 120, ale to už jsou neuvěřitelné rány. Johnny, ty jsi vysloužil komentářem o tom, že jsi brankář pozici po Davidovi Bičíkovi v příštím eventu, takže jestli na to budeš mít tu odvahu. A jestli tak to bude lítat 102, jak mi to zlomí prsty, ty. Ale 102, to bych ti nedoporučoval, to už je docela jako rána. Jak jsme měřili a taky jo, jsme měli kolem té stovky a vím, že jsme do toho dávali jako úplnou šlehu, jo, takže. A ta stovka už jako mě ohejbá ruce, jako nemám šanci si proti tomu stoupnout a mám z toho hodně velký strach. Já se půjdu podívat rychle, my jsme ve čtvrtém kole, podíval se na statistiky, vidím, že máte ty i Emerickson po jednom gólu a ty si o jeden bod. Dobrý kluci, cítím gól. Teď by to mohlo být hodně zajímavý. A tohle by mohlo být dobrý, byl to fake shot a Franta tam zase skočil a nemá to vůbec jednoduchý. Franta prostě se rozhodl, že dneska góly nebudou. Oznámil to dneska i na Instagramu, kde jsem se na začátku eventu ptal, jestli dneska budou padat góly. Franta řekl, že ne, takže bohužel dneska je to hra jenom o zásazích. Jděte trošku do té strany, háněte to pořádně, musíte riskovat, jděte do těch stran. Je to přece jenom jako u reální penalty, kam jdete u reální penalty, taky většinou jdete na prostředek a střílíte hodně k tyčce. Tak to tam musí. Johnny, máš nějakou speciální strategii na to, když střílíš penalty? Franta je nezničitelný, co s ním budeme dělat? Tak to tady likviduje. To má tam někde zrcadlo, vidí, kam to lítá, ne? Já mám pocit, že jo, ale já tady sám nevidím do toho stroje, svítí mi tady neuvěřitelně ostrý světlo přímo do obličeje, já se nemůžu dívat, proto sleduju tu kameru přímo na vás, takže já nechápu, jak tam a Fanda dokáže skákat, ale ty rány dělá neuvěřitelný. Nemá vůbec problém. Říkám, jak nasadil to spartianský logo, tak teď, se prostě... Teď, jestli tohle chytí. Stále ve hře, tak vidíme.
A je to gól! Konečně vidíme gól, který zapisujeme do leaderboardu. A Johnny, jestli se nepletu, tak ty pokračuješ pořád a jdeš dál, jo, je to tak? Jo. Dva góly, 83 bodů. Emerickson skončil už v jednom z předchozích kol s jedním gólem, 53 bodama, takže teď Emerickson rozhodně přijíždí sedmý kolo, 99 hráčů stále ve hře. Teď už seš, Johnny, teď už začínáš hodně ovládat, jestli se ti podaří stojová hra teď, tak už můžeš ten stoj ovládat v podstatě skoro sám, protože když trefíš ten nejmenší kruh, tak je to velká, velká váha. Jak to vypadá? A je to další gól! Je to další gól, zelení hráči do dalšího kola, zbytek vypadává. Johnny! Ty opouštíš tohle. Ale dobrý run, sedm, už tam spokojený. Už se začínáš dostávat dál a dál. Takže číslo 8. Pojďme se podívat na hráči, kteří jsou ve hře. Vítěz leaderboardu zatím FIFA Slavíček. Číslo 2, Netronik. Číslo 3, Richard Strouhal. Daniel Rozehnal, Oldřich Kopta, Daniel Krčmář. Napište nám ještě, kdo je podle vás aktuálně nejlepším brankářem na světě. Možná je to František Kotek, ale jestli s tím nesouhlasíte, je to někdo jiný, tak nám to dejte vědět do komentářů. Ondřej Kubík, jezdejte do brány Pavla. Doufám, že mluví po Pavlovi a z Gudu týmu, nikoli po mně, protože kdybych tam les já, tak by mi to ustřelo ruce a utek bych. Nedávno jsme tady měli na stage DVTV, zkoušel si to Martin Veselovský a ten před každou ráno utek, bylo to hrozně srandovní. Tak se na to uvidíme online brzy. Teď jsme v devátém kole, máme posledních 10 hráčů a tohle to už se tady se hodně láme chleba, tohle je fake shot, jak to bude vypadat v té ráně. Další save, takže to bude ten nejdelší, nejvzdálenější hráč, ta zelená malá tečka na úplně druhé straně. Tam byly Oliver, dva sebe, jo. Tohle bude zajímavý, protože do posledního kola je Oliver Nguyen. Možná někdo z rodiny Filipa Nguyena, který jsme tady na stage měli taky, a snad to ještě uvidíme. Dneska chytal za Liberec, jestli si nepletu. Liberec převálcoval Plzeň. No, to bylo slušný. Teď jsme zvědaví. Oliver konečně by mohl skorovat v posledním kole. Teď má šanci ovládat naší mašinku úplně sám. No. Proti Frantovi, jak to vypadá? A je tu nad bránu. Netrefil. Oliku. Tak tohle byl jasný miss, bohužel si úplně přestřel a Franta dál demoluje v posledních kolech, jak jsem říkal, nastavený trend o tom, že já tady uteču uklidit míč. Nastavený trend, zatím jsme neměli nikoho, kdo by cashnul ten jackpot v tom posledním kole, takže rozdáváme jackpot všem hráčům mezi 6. a 9. kole. Pojďme se podívat ten leaderboard, číslo 1 Lukáš Smetana, 3 góly, číslo 2 Vítek Schnedorfer, číslo 3 David Janoušek. Je tam někdo, koho by si znal teďko, Johnny? Teďko? Asi ne, abych se přiznal, ale bavím se tady nad komentářem, že máme prej Golmanovi zavázat oči. Golmanovi zavážeme oči hned dalším. Golman si dá takhle přes hlavu tričko a bude chytat bez toho. Takže ještě další, pojďme se podívat na ty nejzajímavější brankáře. Já vidím, že tady Radek Svoboda říká například, Franta není ninja, je lidská raketa. Franta tam lítá s tím, tohle je opravdu dobrý, Petr Halo. Kolik je Frantovi? 21 let? Jo, jestli se nepletu, 21 let, možná je Franta ten největší naděje českého fotbalu. No, pojďme minimálně na penalty jako. Na penalty, myslím, že národák by tě vždycky měl vytáhnout na penalty, když bude rozstřel, když teď už jsem jich dlouho neviděl. Samuel Valo říká nejlepší brankář Stegen Oblak, s tím se nedá než souhlasit, myslím si, že oba jsou neuvěřitelný. Kdo tady máme? Petr Kolařík říká chytá nemožné, s tím absolutně souhlasíme. Adam Zavicak, Kolář is best, to je pravda, Slavia taky má velmi dobré brankáře. Radek Komínek, tohle je dobrá otázka, co má za rukavice? Keeper Sport. Takže to jsou ty zázrační rukavice, takže rukavice dneska tady lítají vzduchem. No Johnny, já myslím, že bychom ti měli dát další šanci, protože ty už jsi dostal opravdu daleko, tak pojď to zopakovat. Pojďme si dát další hru, já chci mít další odpočet. Teď už to bylo hodně daleko. Ale těch gólů potřebujeme nastřídat víc gólů. Zatím máš 6 gólů celkem, 205 bodů. Teď je na čase skočit do toho eventu. Já si myslím, že dneska možná budou mít všichni málo gólů. Dneska budou mít všichni málo gólů a to se podepíše na těch statistikách na konci eventu. Dneska poprvé uvidíme živé statistiky na konci eventu.
a těším se na to, až se na to podíváme, protože tohle to bude hodně zajímavý. Přes 600 z vás už potvrdili, že jsou ve hře, tak teď je ten čas potvrdit, nezapomeňte posledních pár vteřin. Máme 616 hráčů, kteří vstoupili do tohoto kola a pojďme se podívat na to, jak si zahrajeme první kolo. Vidím, že ty velmi chytře chodíš do toho místa. Kdyby to měl padnout, tak schválně, že? No hlavně v prvním kole si věřím i to zamířit, no. Ale hodně ti fandím, říkám si zrovna, že by bylo super, kdybyste si možná jednoho dne dali s Emeriksonem jako ten match těch Rivals, jako měl Gudu, tohle bylo hodně jednoduchý. Takhle doprostřed, zkoušeli jsme to s fake shotem, ale měli jsme hodně vyvážený strany, když vyvážíme strany, to je to, co říkám. Následujte našeho virtuálního hosta, následujte tu červenou ikonku, Johnny Porci, vás. Nejvíc gólů vlevo, pojďte. Přesně, tlačte to do jedné strany, to vám hrozně pomůže a nastřílíte góly, o to tady jde, jde o to nastřílet góly, tak se zkuste následovat tu červenou ikonku, kterou má Johnny. Uvidíme ve druhém kole, 516 hráčů stále ve hře, podívám se, kdo s náma hraje, Emeriksson je tady taky. Dobře, fajn, pojďte. Tohle bude vypadat dobře, a tyčka! Tak to je neuvěřitelný, Franta to vytáhl na tyčku, viděl jsi to, dotknul se toho. Ty krásy. Takový kousek, to je neuvěřitelný, tam Franta došáhne, odrazil to do tyčky. Kolik měříš, Franto? 181. 181 cm, to je neuvěřitelný. To není to tady golmana, není to stejně. Bude mít dobrý obraz. Není to tady, ale máš odraz jako hráč NBA normálně. 469 hráčů se proti tobě jako rozběhne a kopne další penaltu. No, tohle bude hodně zajímavý, jak to bude vypadat. A je to gól, konečně, na tohle jsem čekal. Fake shot, který zbavil Frantu. Konečně padl nějaký gól, na tohle jsme se hodně těšili. Připisujeme jeden gól, vidím, že ty Emeriksson jste si oba zapsali. Jeden gól, Emeriksson, abyste taky měli vidět vždycky, když hraje v bráně. Konečně po jednom gólu 35 bodů máš, Johnny, jsi stále ve hře, čtvrtý kolo a jdete na správný. Ale už mi jde líp ta skill game, tyjo, musím říct, že už jsem jí dobře jako pochopil po těch už pár her. Už si na ní dávám trošku záležet. Jo, jo, předtím jsem to dělal dost random. Je to důležité ale to trefit, protože když trefíš dobře, tak se přesně stane tohle, že budeš skórovat a bude to tam, kam ty jsi chtěl. Já jsem teď viděl, že jste s Emeriksonem šli úplně do stejného místa. Takže jste přetáhli ten parket. Já myslím, že Eve to kopne furt na stejný místo, co tam vždycky vidí. Eve to kope, Eve to možná se Eve nechal statistikama poslat správně do správného. Uvidíme teďko, co se stane, ale je to i tím, jestli si odehrál dobře tu skillovku. Opravdu ten rozdíl mezi tím, když ji trefíš hodně dobře, tak manipuluješ ten průměrný target obrovskou silou a jde to za těma hráčema, který ji trefili nejlíp, takže se to povedlo. Oh, je to hodně vyvážený. Je to hodně vyvážený, je to gol! Yes! Yes! Konečně vidíme stíle goly a Franta konečně dostává goly a my je zapisujeme, tak nebude to úplně 99%, teď jsme někde kolem 98%, pořád vysoký čísla. Pořád vysoký čísla, ale připisujeme třetí gól i na tvým účtě celkem 9 gólů v dnešním eventu. Celkem 9 gólů, koukám se ještě, že Emeriksson má celkem 7. Škoda, že ho dneska nemůžeme vidět tady v našem virtuálním okně, bylo by zajímavé, kdybyste si to rozdali fair to fair proti sobě i s fanouškama, ale teďko další fake shot, jak to bude vypadat? Franta zneškodnil. No, to safe. Seš venku a šel si do tohle rohu. Koukám, že i Emeriksson bohužel vypadl. Oba jste vypadli mezi 6. a 7. kolem, tak to je podobný jako minule, že jo? V minulý hře to bylo taky, myslím, že jsi dostal o jedno kolo dál. Sedmička, no, zatím nejlíp. Já ti hodně přeju, aby ses dostal do toho posledního kola jako Emeriksson. Já bych si to taky přál. Aby ses mohl ovládat jenom tu mašinku v tom, právě v tom našem VIP duelu, když se potkají dva hráči proti sobě, tak dáváme na konci celou session, kdy si každý může kopnout 5 penalt a ovládat tu mašinku. Yes! Ovládat tu mašinku jenom sám a tohle je vyvrcholení toho našeho eventu, takže pokud se ti to nepodaří dnes, tak se s tebou snad domluvíme na další event, aby si to konečně potom mohl vystřílet. Ale soustřed se, protože se dostáváš pak daleko, takže máš velkou šanci. Už si hru si evidentně pochopil a jde ti to, takže Jo, teď už to bylo vidí. Vidím tam Kubu Stolaře, ten je jaký od nás. Ale teda, jestli Kuba Stolař tohle vyhraje, tak to je snad podvod, tyjo. Já se jdu podívat. Vidím i Jakub Stolař, že hraje Messi.cz. To je on. Uvidíme, podíváme se, jestli vypad, ale já se bojím, že teď vypad. Podívám se v 8. kole posledních 13 hráčů. Ivan Moravec, Daznu, Livo.cz, Tadeáš Ranš, Messi.cz, David Sedláček, Šimon Kautský, Danek Krok, Soel Tora, Pívý, Mikuláš Riegel,
Jirka Lerch a Petr Prýta. Jiří Lerch taky od nás, to je velmi dobrý FIFA hráč, který že nemá doma internet. Jiří Lerch, který nemá doma internet, už skoroval 4x v téhle hře. Takže tomu to pálí, jak to bude vypadat teď. A další save od Franty Kotka, David Sedláček je ten, který jde do finálního 10. kola a bude challengeovat našeho golmana v 10. kole a hraje o 102 livecoinů, o obrovský jackpot. Davide, teď máš obrovskou šanci soustředit se. Johnny, bude to gol nebo ne? Jak to vidíš v tomhle kole? Pojď na to sedlo. Jako, záleží, kam to přesně trefí. Vybral si dobrý roh. Uvidíme, nebudu zatím napovídat našem brankáři, teď je důležité, aby to trefilo správně. Tohle je gól, tohle musí být. Tohle je nádherný gól a konečně cashujeme jackpot. 102 lifepointů konečně putuje na účet jednoho z vás a je to David Sedláček, který konečně rozsvítil náš leaderboard zeleně. David Sedláček, 5 gólů je dobrý, takhle se mi to líbí, 5 gólů z 10 střel, to je taková 50% úspěšnost, to se mi hodně líbí. 141. Víc mu asi nedáme. Vypadá to, že víc mu asi nedáme. David Sedláček, 5 gólů, 141 bodů. Ivan Moravec, číslo 2, 4 gole, taky dobrý. 141, oba kluci, první dva kluci, oba 141 bodů. To znamená, že hrajou velmi dobře tu svoji skillovou hru. To je přesně to, co chceme vidět. Livo CZ, 130 bodů, 4 góly. Podíváme se na další komentáře. Jak to vypadá jako se Spartou? Dejte nám vědět, jak Sparta hraje v tuto chvíli, nebo jestli už dohrála. Já myslím, že už je... Konec, se hrálo od 7, myslím, že už by měl být konec, 3-0 asi. 3-0, takže 3 body putou na účet Sparty, což je dobrý. Pojďme se podívat na komentáře a Jakub Hořín píše, to nejde, vyměňte toho brankáře, takže asi vypadá, že na poslední a hru tam půjdu já. Jan Mareš, Franta do Chelsea, místo Kepy, dobře. Kepy. Tak doufám, že se nedívají, nebo doufáme, že se dívají agenti Chelsea, proč ne? Až přijde Johnny. Víš, co znamená KKV? Nevím. No to nevím. Já co nevím. Znamená KKV? To je takové jako streamovací smajlík, jako vítlem něco jako LOL. Něco jako LOL, dobře, tak tenhle ten jsem zrovna neznám, už jsem starší generace, tak... Kdo další? Petr Kolářík říká, golman je moc dobrý, s tím naprosto souhlasíme. Naštěstí dneska je to všechno o spartianských fanoucích, protože dnešní event je v partnershipu právě se Spartou Praha, takže Lukáš Beran, fanoušek Sparty. Kdo tady ještě další? Pojďme se podívat na další. Karolína Vojáčková, Franta, myslím, že je jako dost jasný, co si o tobě myslí. Nevím, jestli máme dneska možnost tě vidět i z detailů, neviděl jsem tady švenkovací kameru dneska, podíváme se dál, kdo další? Někdo tady píše, Adam Kinto říká, Franta, ať jde do Liberce, to nevím, nechme ho radši ve Spartě. Uvidím. Jsou tady i takcí, kteří říká, že je opravdu rozčiluješ a říkají to i jako v jiném jazyku, který tady ani nechci číst. Gratulace brankáři, máme tady spousta super komentářů, je tu stále přes 730 hráčů, tak pojďme odstartovat další hru. V té předchozí 5 gólů, to se mi hodně líbilo. Franto, ani si neupravuj ty rukavice, nech je bejt. Možná můžu ti rozvázat kaničku? Možná, ale Franto, odhoď rukavice, otoč se zády, dáme hráčům šanci, aby dali nějaký gól. Myslím, že Spartě tady rozhodně ostru neděláš, naopak děláš tady skvělý míno. Jestli je tohleto spartianská škola, tak se o Spartu vůbec v dalších letech nebojím. A myslím si, že by velmi brzo mohla nahradit na čele, uvidíme, nebudeme tady špekulovat. A Johnny, seš ve hře, jdeme do další hry. Jsem tam. Přes 600 aktivních hráčů do prvního kola, tohleto první kolo. Franta mě jakon slyší? Franta tě teďko, já teďko mám sluchátka, asi nejsem úplně jistý, jestli Franta slyší, dívám se do režie. Jestli Franta slyší Johnnyho, není to teďko možný, bohužel. Vypadá to, že ne. No to je dobře, tady... jestli můžu jako lidem radit, kam kopat. My jsme ho chtěli povolit do vysílání, ale říkali jsme si, že možná to nebude úplně chytrý, tak uvidíme. Franta, no, je to gol. To je ono. Přesně tak, šel si do toho dostali, že jo? Jo, šel. Borci, teď to samý, ale levá nahoru, jo? Levá nahoru. Tohle je ta levá cesta. Nahoru. Ať dáme pojďte tam, pojďme to natáhnout, přesně tak, pojďme to natáhnout trošku víc. Co takhle 6 gólů během 10? Pojďme to pomalu zvyšovat. 6 gólů během 10 střel. Pojď. Tak uvidíme, 540. Martelka Dvořáková, krásně trefený. 95 lajkovnů v posledním kole, tak uvidíme, tohle to je hodně zajímavé. Jo, už se vidím. Už vidím, že hráči se hodně naučili střílet do těch...
horní krohu a po, pravá dolů, konečně. Pravá dolů, pojďme. Přesně tak, teď jsem, vidíš to, ty hráči to pochopili. Teď jsme viděli velkou dávku právě. Lidí. Přesně tak, tohle je cesta. Pojďme takovou tiki taka, jo, střídáme ty strany. Ježiš, jsem se trefili. Dostal se. Uf. Ty krása, to bylo hodně těsný. Dostal se z dobrány, máš zatím dva góly. Uvidíme, kam to půjde teď, ale myslím si, že lidi tě začali velmi, velmi dobře následovat, je to další gól! Man, tohle je přesně ta cesta. No, Frantovi se to nevidí, víš? Frantovi rozhazujete statistiky, to vám teda řeknu. Na začátku tady měli jsme možná přepůlit celý event, v polovině ukázal statistiky, jeho skoro 100% úspěšnost. Teď už vidím, že lidi se velmi dobře naučili a velmi dobře vidí, kam mají pálit. Takže tohle to je přesně to, co chceme vidět. 364 hráčů právě teď vyzve Frantu Kotka. Zatím jste velmi, velmi úspěšní. Nahoru, a je to další gol, tohle je přesně ono, co jsem říkal. Teď už se, vidíš to, Franto, jak se domlouvají na tebe, protože ty si je normálně donutil spolupracovat. A to je přesně to, co chceme vidět. Vajvorty, jo, zase druhá. Celý dav. To je vončo. Johnny, teď já to nechám na tobě. Teď si je přesně vedeš. Teď stále vedeš. My jedem systém tiki-taka. Jedem tiki-taka. Přesně tak, tak já tady nebudu říkat na hlas, aby to Franta neslyšel. Připravuje se, hele, připravuje se, sleduje to. Kam to bude teď? Já mu nebudu říkat 282, ale teď vás vychytal a přesně tohle to čekal. 280 hráčů, 83. Asi mu to pálí, musíme znova na tu samou stranu, borci. Už mu dochází, že to měníme, takže teď zase pravá, jo? Změníme takže, algoritmus. Tak schválně, 209 hráčů. Jestli tě schválně poslechnou, ty jsi stále ve hře 466 bodů. Šestý kolo. To nebezpečný šestý kolo, Johnny. Co? Tak schválně. A to trefíme dobře dohromady. Patrik Jelínek, Martin Herzog, Petr Sloukal. No. Jak to bude vypadat teď? Spodní ne! Tak to je přesně to. Tak myslím, že vás... Franta vás má přičtení 95 hráčů stále ve hře. Johnny bohužel opouští hru a je jeden z eliminovaných. Stále to ale znamená, že budeme mít 95 live coinů v posledním kole. Máme 95 hráčů. Patrik Jelínek zatím vítězí leaderboard na číslo 2 Milan Viola, číslo 3 Petr Sloukal, Tomáš Sedláček, Vojtěch Papež, Lukáš Hraje CZ, Pavel Schmidt, Jan Pacák, Ondřej Kadeřábek, Dominik Vodlíček. Tak sváni, jak to bude vypadat teď? Wow! Další gol, ale kousíček, Franta si na to sáhnul a připisujeme další gol, to se mi moc líbí. Tohle je pátý gol a už jsme v osmém kole a byl to pátý gol, takže teď už se nám daří mnohem, mnohem víc. Tohle je to, co chceme vidět, 37 hráčů stále ve hře. Johnny, já se podívám na tvoje celkové statistiky. Vypadá to, že máš celkem 13. By se to mělo být trošku lepší, jako, ale 13 už. Už máš celkem 13 gol, 357 bodů. Není to vůbec špatný, jo? Myslím si, že... Musím říct, že od třetího kola se už cítím líp. Od třetího kola už cítím líp. Tohle to bylo hodně hezký. Tady Franta vytáhl další z jeho šíleně skvělých zákroků. Jsme v devátém kole, tady znovu. Teď jeden z vás půjde do VIP klubu. Kdo to bude? Bude to tady Pavel musím souhlasit s komentářem, ten golman má snad tyjo, na rukavicích med, protože mu to lepí tyjo, na ty ruce. Přesně tak. Jsou tady komentáře typu, že máš na rukavicích med. Neviděli jsme, co dělal, nesledovali jsme ho před eventem. Možná si příště na Frantu musíme dávat víc bacha, co se stane v tomhle tom kole. Tak tohle to šlo na střed a kdo nám jde do posledního kola? Kdo vyzve Frantu Kotka a zahraje si od 95 live coinů ve finále? Bude to jediný hráč. Bude to kdo? Velká napětí, bude to Petr Pražák už skoroval v téhle hře pětkrát, má neuvěřitelných 124 bodů, tak sválně Petře, teď seš to jenom ty proti našemu brankáři Františkovi Kotkovi ze Sparty, nebudeš to mít vůbec jednoduchý, hraješ o 95 live coinů, tak sválně, jestli se ti podaří dát gól, a tak to je neuvěřitelné, Franta tam nechal ruku za sebou, viděli jste to? Franta nechal ruku takhle za sebou a ty jste a stroj ho trefil přímo do ruky, tak to je neuvěřitelný. Bohužel Petr Pražák. Měli asi to nějaký skauti, tak možná. No viděli jsme tady skauty z Chelsea, takže myslím si, že
očekáváme kolej, což Sparta bude mít určitě velkou radost, že prodáme jejich brankáře přímo do Chelsea. No. To bude dobrá vizitka do jejich pokladnice. Brankář má hacky. Sotva jsem to říkal, Messi chce hrát Franta do Chelsea. Jak vůbec vypadal leaderboard? Máme tady na prvním místě, jsme měli Dominik Vorlíček, zahrál úplně nejlíp. Byť, že Petr Pražák byl v posledním kole, tak Dominik Vorlíček v celkovém leaderboardu nastřílel ještě víc. Měl stejný počet gólů, ale víc bodů. Na druhém místě Pavel Šmin, na třetím Petr Pražák. Koho tam máme? Ještě máme tam někoho známého, kdo se nám ukáže v leaderboardu. První tři hráči jsou jasný. Já tam viděl Mílu Violu od nás, taky byl hodně nahoře. To jsme tam taky viděli, Pavel přibyl, David Wendlich, Marián Durčo, ještě je tam někdo takový, koho bychom znali. Dominik Vorlíček, já se teda podívám ještě do komentářů, jestli tady máme někoho, něco zajímavého. Honza Krupička do brány, Johnny do Chelsea, to jsme tady viděli. Na kopání penalta si určitě ne. Christian Franta do Ačka, nicméně za Ačko dneska chytal taky velmi dobře, protože když vyhrála Sparta 3-0, tak to nemohlo být tak špatný, takže někdo tam s čistým kontem taky byl. Nevím ani, kdo byl dneska v bráně, jestli víš, Johnny? No, co tak, já bych řekl, že hečat, jo. Já jsem jel rovnou ze zápasu, že jsem to neviděl, ale v posledních zápasech vždycky chytal hečis, no. Předpokládám, že asi on. Tak se pojďme podívat na další hru, já si myslím, že je čas. Ano, je to tak, další hru, protože čas nám neúprosně běží, už budeme skoro hodinu, takže si dáme poslední dvě, tři hry a podíváme se na tvý statistiky. Jak to vypadá s tebou, Franto, jsi unavený aspoň trošku? Jsem úplně ne, vůbec, to je... Když jsme tady měli Jakobu Violu, tak jste tady potil, byste nevěřili. Jenom připomínám, teď je ten čas potvrdit, že jste ve hře, ale pokud s náma hrajete nějakou chvíli, tak to víte, 10 posledních sekund čas. Máme pořád 700 lidí, který nás sleduje, 556 zatím potvrdilo, to číslo pořád stoupá. Johnny, doufám, že jsi ve hře a teď budeš mít další šanci. Chlape, dej to jednou do toho posledního kola, musíš se tam dostat. Musíš tam dostat i Emerickson. No to je myslím. Pravda, no, tak to se tam musím dostat taky, tyjo. 565 lidí, ale bude hrát s tebou, bude se tam chtít dostat taky, tak je na tobě porazit, ale zároveň musíte střílet goly, ono musí být trošku strategicky ohledně toho, tak schválně, co se stane, budeme hrát do 99 live coinu v jackpotu, tohle to vypadá dobře, ale nadějně! To musí být gol. Viděli jste to, jak to nalepil, tohle bylo neuvěřitelné. A to se bavíme o šílenici. Velmi těžký skórovat, to je jako minule. OK, borci, tak zase začneme leva sem. Johnny, jaký to je? Hlavně si dávejte záležet na tom skill gameu. Přesně tak, přesně tak. Tohle to je klíčový. Jaký to je, když porovnáš FIFU s těma live penaltama, když střílíš ty penalty ve FIFU, tak to není taky vůbec jednoduchý, ale je to přece jenom trošku jiný. Hele, není, akorát se to tam neprůměruje, no, takže myslím si, že tady hlavně je zážitek pro ty hráče potom, když jsou v tom finálovém kole. Potom v tom finálním kole. Ono hlavně samozřejmě... prostě všech 700 lidí na ně kouká, že jo, takže vlastně je to jak finále Ligy mistrů v 90. minutě penalta. Přesně tak. A to byla i naše pointa, samozřejmě u těch velkých brankářů, velkých klubů, předpokládám těch lidí, kteří si těch pokoukou. Jo, pojďte trošku víc do toho rohu. Naštěstí tě brankář neslyší, tak já tě vždycky nechám vyslat tohleto klíčové heslo pro ty hráče. Tak mě se skvěle nepovedla, ježiši. Mě se skvěle nepovedla, a kde jsi skončil? Ne, na břevně. Ty jsi skončil na břevně asi vyřazený, Johnny. Tak tohle, ale je to gol. Tam jsem tam mířil, ale nahoru. Ve hře, ve které jsi bohužel než nepostoupil, skončil jsi na břevně. Tak to je smůla, 354 hráčů stále ve hře, Jari Schiller, Verun Kikidla, Daniel Svátek, Sosi Sokol, Pája, Samuel Rumanovský, Jaroslav Kaňka, Honza Barták, Vítek, Schnedorf, všichni po jednom gólu, jsme ve čtvrtým kole. Jakub Trkovský, velký jméno FIFA scény. A taky tady máme Jiřího Šmicera, dcera. Wow. Dcera to není, je to syn pana Šmicera. Je to syn pana Šmicera, ten je taky známý ve e-sportovém světě, jestli se nepletu. Ano, je to tak. Rodina Šmicera se taky angažuje v e-sportu. Se tady sešla celá taková e-sportová komunita, díky vám. Díky Spartě. Aleš Sita říká, neuvěřitelný brankář, ale těch komplimentů už tady bylo dneska na tebe dost. Tak doufám, že ještě uvidíme nějaký góly. Zdravíme rodinu Šmicerů samozřejmě, 276. Nevím, jestli je stále ještě ve hře, to tady nevidím. Ale jak to bude vypadat teďko, doufám, že uvidíme další gól. Ne!
Fanny si to tady prostě dneska dává, rozhodl si, že nebude pouštět žádný góly. Myslím si, že bude muset zrychlit. Myslím si, že na příště připravíme pro Fannyho... Ale... Fanny s březem přes hlavu, tohle to je výzva, ale nevím, jestli se chceš postavit proti stroji, který střílí 90 km vodní. S březem přes hlavu, to si nemyslím. Fanny se směje a směje se právě, protože to tady likviduje, tak uvidíme, co se stane tuto v šestém kole. Máme stále 186 hráčů ve hře a Fanny, který vás likviduje jednu stranu za druhou, další nádherný zákrok. Další nádherný zákrok, tohle je jasná budoucnost českého fotbalu, já myslím, že se mnou souhlasíte. 108 hráčů eliminováno. Zbytek, tak doufejme, že se někam dostaneme a budeme tam na pětky pak. FIFA Slavíček opět vede náš leaderboard. Jaroslav Kaňka, Samuel Douša, Jari Šilev, Filip Radonský, Michal Smitka, John Vola, Ivan Moravec, David Holčapek, Adam Sochor, Petr Kolařík, všichni teď v sedmém kole půjdou proti Fanimu a znova, já myslím, víš co, Johnny, já tak vidím, že oni tam nemají toho lídra, že ty jim prostě chybíš, vidíš to? To je to, co ti říkám. Oni prostě nemají to toho sledovat, oni potřebují tu tvoji červenou spartanskou ikonku v bráně, aby věděli, za kým jíš. Ty tam úplně chybíš. No, tak... Když ale to všim... kopu vedle, jak co mám dělat? Ale všim si z toho, vždycky, když hraješ ty, tak se to šoupe do toho, spadají golky, v posledních pár her bylo super. A teďko je to prostě, jako kdyby se 11 hráčů rozhodlo rozběhnout po poli a nevěděli, nikdo je nekoučoval. Chybí jen ten jejich kouč. A to jsi ty. 35 hráčů stále ve hře, jeden z vás si zahraje o náš jackpot. O 99 lajkonů v posledním kole. Schválně, kdo to bude. Další neuvěřitelný zákrok. Kluci, holky, vy to tam střílíte. Levá, pravá, roztahujete to a děláte to Fannymu hrozně jednoduchý. Aleš Přiklopil, Čuli Stíle, Jakub Polanský, Ivet Jurčíková, Filip Nosek, Janko CZ, Pavel M, Tomáš Hulka, Adam Tesař, Honza Gric, Haustam a Jiří Šmicer. Tak to vypadá, že máme zástupce. Jiří Šmicer je stále ve hře a už je v devátém kole, tak možná, že uvidíme Jiřího Šmicera v posledním kole, což by bylo hodně, hodně zajímavý, kdyby si Jirka Šmicer kopnul. Oj, jak to vypadá, a Fanny to zase chytil. A do posledního kola nám jde Janko CZ. Janko CZ teď bude chtít sebrat 99 Litecoinů a porazit tě. Konečně má teďko tu svobodu, jako jí měl Emerickson, ale bohužel ten trefil tyčku. Tak co se bude dít teď? Janko CZ. Ještě nikdo nevyhrál, že? Já myslím, že nikdo. Jednou. David skóroval v posledním kole, jestli se nepletu. Aha. A cashoval, takže jenom jednou. 10. kolo, 99 Litecoinů. Co se stane teď v 10. kole? Ovládáš stroj jenom ty. Už seš to jenom ty. Fake shot. Kam půjdeme? Jdeme po zemi. Ale šel si moc málo k tyčce. A je to další save. Janko CZ odchází ze 17 lajkony a připojuje se k armádě lidí, která zase neskoroval v posledním kole. Jeden gól, jenom jeden gól. Jeden gól. Vy jste ztratili svýho lídra, Johnny opustil hru moc brzy. To je ostuda. Jeden gól, ty to tady likviduješ. AC Sparta Praha ukazuje na logo, tak víme, že zástupce tohle neuvěřitelného klubu. Janko CZ, jeden gól, 119. Bodu, on hrál velmi dobře, on má velmi vysoký skóre, Aleš Přiklopil jeden gol, jeden jediný gol, z 10 pokusů jeden gol. Já vám říkám, že není tak jednoduchý chytat proti tyhle ty mašince, jako Polanský. Pojďme se podívat do chatu, co nám píšou, myslím si, že lidi prostě chtějí vidět víc gólů. Tohle to je docela zajímavé. Hlavně je chcem dávat, že jo. Petr Kolařík, lepší jak oblak. Tohle komentář se mi hodně líbí, Ondra Douba, spartianská kvalita. Absolutně o tom nepochybujem, přesně tak. Tohle zkusíme do příště, až příště přijde Franta na naší stage, postavíme dvakrát větší bránu, tím to zafixujeme. To bude jednoduchý. Tohle je mimochodem klasická velká brána, tak, kterou známe z fotbalových zápasů. Alex Abasi, Fanny the Goat. Se mě Alex tady Abasi, ten je od nás. Ten je od vás taky. Jo. Aksovic, Franta správná volba. Tady to je zajímavý komentář. Petr Fousek, Johnny, snaž se konečně. Johnny se snaží, kdy to tam střílí. No tak. Tak Peťo. No tak přesně tak. Ano, a máme tady velmi populární názor. Tomáš Kubinger, myslím, že to se tady jako hodně vyskytuje. Zavažte mu oči. Nevím, jestli by se mu to líbilo, kdyby jsme mu teďka převázali hlavu a izolepou. A dostal to přímo na solar. Jiří Šmicer píše, Johnny má prsty od medu. My s tím souhlasíme, je na čase, aby si je olíznul a aby jsme vstoupili do další hry. Johnny, okay, olízni si prsty,
Jdeme do další, máme tu stále 666, tohle to je ďábelský číslo, tak tohle to se mi hodně líbí. 666 hráčů a jdeme do dalšího kola. Tak jakou zvolíme taktiku, chlapi? Já si myslím, že si dáme poslední dvě hry, dáme si tuhle a potom ještě jednu. A ukončíme tenhle ten event dneska, protože dívám se na hodiny, že už hrajeme přes hodinu, ale Franta pořád, to nemá žádný problém, tak dobře, tak proto co bychom tady byli ještě 3-4 hodinky, dokud ti neporazí. Pojďme, borci, začneme pravou. A pojďte to mířit tyči, první kolo, to musí být šibenice prostě, jasný? Poslouchejte svýho kouče, Johnny je tady bokom, aby vás dneska ved. Když budete následovat Johnnyho, tak budete skorovat a my potřebujeme skorovat. A nebo se Fanny stane nejlepším brankářem naší druhé testovací sezony. Pokud chcete vidět víc a výsledky jiných brankářů a nejlepší... Tohle musí být branka. A je to branka a víš to, ty jsi ztratil ve hře a jak to vypadá? Borci, ta samá strana, jo? Ta samá strana teďko. Úplně stejně. Nebojte se mířit, je to zatím druhý kolo. Ať tam padají nějaký góly. Přesně tak. Je to o tom trošku rozdíl na začátku. Všimli jste si, že když jste skorovali ty první kola, tak potom už se mu tolik nedařilo v těch předtím. Ale jak se rozkýtá? 485 hráčů stále ve hře. Všichni po jenom gólu to vypadá. Tomáš Nováček, Jan Honkyš, Carter Rusten. Carter, you are actually watching us from California. This was really nice. So hello California. Unfortunately, today's event is held in Czech, so come next time. Pojďme znova, borci. On to nebude čekat třikrát za sebou do stejného místa. Nemůže čekat tohle. Tohle je ta cesta, já znovu říkám, všem mám radím, sledujte vašeho kouče Johnnyho, dneska je tady o to, aby vás trochu bet a když ho budete následovat, tak budete mít daleko větší šanci porazit tohle toho neuvěřitelného brankáře, který ho nám poslal AC Sparta Praha. Pojďme se podívat do dalšího kola, 390 hráčů stále ve hře. Dobře, třetí kolo. Teď to musí být gol, jinak vypadnu. Tak tohle bylo velmi, velmi kousek, já jsem se na to díval se 3 metrů. Pane, to zase vytáh na spojnici, tak tohle to bylo neuvěřitelné, tohle bude jeden z highlight záběrů si myslím na náš Instagram, tak to je jasný, to není 336. Jsem zase venku, tyjo. Ty jsi zase, Johnny, on tě vyřadil. Jo, přesně tam jsem to kopnul. Tím neuvěřitelným zákrokem, ježišimaria, tak to je neuvěřitelný. To je strašná škola, my tě chceme, Johnny, vidět v posledním kole, tak po téhle hře dáme rychlou poslední hru, my ti dáme poslední šanci na to se dostat do posledního kola. No a tohle spadne za čáru, tohle byl gol a byl to gol, ano, správně. Johnny to chytil, tak, spadlo to za čáru, viděl jsem, jak to přejelo čáru, to samý viděl náš rozhodčí, takže super. Tohle to bylo těsný, my chystáme další funkce, pořád jsme ve fázi, kdy to testujeme, chystáme funkce, kdy budeme mít našeho vlastního videorozhodčího, kdy budeme moct kamerou najet přímo až nad brankáře, vidět, jestli to byl gól, jestli to skončilo za brankovou čarou nebo ne, ale to až v budoucnu. Dneska tady bohužel ještě nemáme takovouhle technologii, která je zatím ve vývoji, tak Johnny snad příště. OK. Nice. A znova chybí nám coach Johnny. Johnny, kde jsi? Kam jsi nám utek? Golman mě vychytal, tentokrát jsem to trefil, ale dobře, no. Golman tě vychytal, bohužel. Ale bylo to fakt těsný, jako, protože jsem viděl... Asi tak jako každýho, co jsem zatím viděl. Přesně. Jak říkám, bylo by hodně zajímavý, kdyby si to rozdal proti Emeriksonovi živě, tak až budeme mít naše dokončený rivals, tak možná bylo zajímavý, kdybyste si to rozdali vy dva proti sobě, protože Emerikson tady nechal taky hodně zajímavý statistiky, předtím než odešel. Nastřílel 7 gólů, myslím, že tady bylo 3 hry asi jenom. Tak se mu hodně dařilo, tohle byl další nádherný gól. Takhle to mělo skončit, když si střílel do tohle místa. Mělo to skončit za čárou, neskončilo. Velká škoda, připisujeme další gól, konečně vidím, že se mění leaderboard. Kuba Zrust, na prvním místě v leaderboardu Marcela Dvořáková, na třetím místě Marek Fousek, čtvrtý Šimon Slavík, Patrik Benetka, Radovan Strejc, Jirka Hasal, Martin Lasák, Adam Vadoušek, Matěj Kolařík, Albert Vojtíšek. Takže tohle je aktuální leaderboard a my už jsme v 7. kole. Ten Paťa Benetka tam, tyjo. Taky velký Spartan. On už to ani nevyráží, on si proto dojde, vyskočí. No to má na to mat? No přesně tak. Ať lepne, on neuvěřitelně lepí, jako určitě se ho nebudeme po eventu dotýkat, necháme ho hezky odejít z naší stage. Hele, teď viděl jsi to, teď se dotknul břevna, jsem čekal, že tam zůstane viset. 33 hráčů stále ve hře, 8 kol a 95 live coinů, neuvěřitelně 95 live coinů v posledním kole, tohle je šance vyhrát obrovský jackpot. Tak uvidíme, no tohle se mi líbí, tohle to nebude vůbec jednoduchý.
Nice, další kol, který zapisujeme na účet všech, kteří jsou teď v tom zeleném kruhu. 11 hráčů postupuje do 9. kola. Marek Fousek, Jirka Hasal, Pavel Hutr, Raketka, Petr Moravec, Michal Šmajda, Ondra Janouch, Miroslav Moravec, Jan Řehák, a Mário Macák a Jakub Roman. A jeden z nich. Koženej Honzik Řehák, jo? Tak schválně. Dostane se do 10. kola, co myslíš? 10. kolo je na dosah. Tak Honziku, pojď. Tak uvidíme. Meteorský teď kůň. Tohle by mohlo být hodně zajímavý. Velmi těžká střela, ale fany si teďko. Já si myslím, že on už si dá bacha. Ten, kdo postupuje, je na celé druhé straně brány. A je to Raketka. Raketka. Raketka 0, tak schválně Raketko. Raketko, kam to budeš pálit? Kam to budeš pálit, Raketko? Máš jedinečnou šanci si zahrát, teď ovládáš naší mašinku v našem studiu. Raketko, pojď, pojď si project po 95 lifelinu v posledním kole. Raketka versus František Kotek z AC Sparta Praha. Vidíme, co se děje. Raketka se připravuje na střelu, míří a střílí! Ne, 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 prostě, Franta prostě dneska live coiny nerozdává. Raketka bohužel vyhrála náš a leaderboard. 4 góly, ale není špatný, 4 góly je dobrý, 4 góly je mnohem víc než 1 gól. Marek Pousek, 4 góly, Jirka Hasal. Pojďte poslední hru, rozjedeme poslední hru a pak se podíváme na statistiky našeho brankáře. Pojďme si zahrát poslední hru, protože tohle to je ještě jediná poslední šance, to bude vlastně poslední šance, kdy můžeme dát našemu brankáři a šanci si vylepšit, nebo naopak zhoršit statistiky. Tak uvidíme, 17 sekund do toho, abyste se připojili do hry. Johnny, doufám, že už jsi ve hře. Yes, jsem tam, jsem ready. Johnny, teď chceme vidět, ať to vysvětlím rychle, jo. Tady chceme na konci vidět tvý jméno roztáhlý. Chceme tam vidět napsáno. Tak napíšu komentář a vy mě tam dejte, jo? Tak to se domluvíme, když tak potom. Teď to zkus přímo ve hře, jo. Přes 500 okay, hráčů, pojďme doleva, pojďme se doleva. Budou snažit. Tak uvidíme. Coach Johnny je právě v hypeu a jdeme na to. Nezapomeňte příští středu, což je vlastně za 3 dny, budeme od 8 večer hrát ještě proti vyššímu levelu, což je brankář legenda David Bičík, legenda Sparty Praha. Emerickson bude náš virtuální host a Johnny by se tady měl podívat fyzicky, takže ho tady uvidíme na stage, bude tady s náma, doufejme hrát fyzicky. Pak si možná i zachytá, uvidíme, možná dáme nějaký extra kolo. To se mi hrozně líbilo, že jsi jestli brankář. Ano, ano. Schválně. Jsem. No. Uvidíme. Myslíš, že budeš mít lepší statistiky než Franta Kotek? No, to si myslím, že už nikdo, jako. To už možná David Bičík. Ten by mohl taky hodně jako opřát statistikama, přece jenom to je... Wow! Další neuvěřitelný skok, tak tohle to bylo zase. Eliminujem lidi v červeném poli. Těsně 384 hráčů je stále ve hře. Naši poslední hře, počkejte si potom na statistiky, bude nám to trvat tak minutku. Tak já jdu doprava dolů, pojďme to zkusit dolů, borci, zamířit. Dáváme ti prostor, Johnny, jak to vypadá. Ale předtím, zkus tady možná promluvit trošku víc ještě při tím kolem, tady se dostane další kola. Okej. Teď já si myslím, že... Když se tam dostanu. No, i když ne, hele, líbí se mi docela kam jo, teď to nesmí chytit, jinak jsem venku. Oh, tak to je neuvěřitelný, jo. Franta Kotek zase eliminuje 70 lidí a ty jsi zase ze hry. Jo. Johnny! Franta, to je střelba do vlastních řad. Jo. Já jsem normálně měl vždycky říct, kam to všichni kopnou a to nám na druhou, protože on všechno pak chytá, že jo? Přesně tak. Johnny, hráč AC Sparta Praha, pravidelně vyřadí našeho e-sportovýho speciálního hosta. No tohle, takhle by to nemělo fungovat. Franta by ti měl pomáhat, když jste stejný tým, kluci. No tak, dobře, tak se podíváme, 290 hráčů stále ve hře, jak to bude vypadat naší poslední hře. What? Viděli jste to? Ten to tady předvádí neuvěřitelné věci, ten si tady lítá jako Harry Potter, levá, pravá, ten to tady zachytává. Neuvěřitelný, 244 hráčů stále ve hře, vítěz leaderboardu zatím Orek Porek. Na druhém místě Milouš Bacina, na třetím Marcela Dvořákova, na čtvrtém Vojtěch Kaňák, na čtvrtém Jakub Špína. My jsme dneska odehrali snad 8-9 her, já se tady snažím furt startovat nový hry, aby jsme našli nějaký góly proti Fantovi, ale Franta dneska prostě má svůj den, 222 hráčů,
stále ve hře střílí právě teď! Wow! Vidíš, jak to tady lidi úplně neuvěřitelný, on tady skáče prostě totální tygr, 175 hráčů stále ve hře, jdeme do 6. kola. Pak to budeme muset spolu Johnny zhodnotit na konci a počkáme si na to, než nám vyjedou statistiky, protože to bude trvat přibližně minutu, dvě minuty, než se nám dopočítá, než nám tady počítač přepočítá statistiky. Hodně chci vidět, jestli jsi byl na začátku, chci vidět, že Franta měl 42% úspěšnost, když tady byl poprvé. A což tak tady bude mít trošku víc. Myslím si, že tentokrát to číslo bude hodně, hodně, hodně vysoký. Doufám, že uvidíme ještě nějaký goly. Ne, ne, žádný gol. Dneska prostě nestřílíme goly. Safe je jediná animace, kterou máme připravenou pro vás. Goly to nebudou. 79 hráčů stále. 525 nás stále sleduje při vyvrcholení dnešního eventu. Johnny bohužel. Já jsem taky divák dneska, no. Dneska to jsi taky takovej spíš divák. Nastřílel jsi 14 gólů, to není vůbec špatný, takže jsi někde, ale Mixako nastřílel jsi 17, takže ten to úplně jako rozdrtil. A myslím si, že máš dvojený gól, jako kolik toho gólman chytá, tak to 14 gólů není špatný, ale je to tak. Celkově no, 7. kolo nejlíp, to není další. Dobrý. Franta si tady prostě zvedá čísla, myslím, že to je hodně těžké doběhnout. A možná bude na čase se poradit o zvýšení rychlosti, myslím si, že to zvýšíme na... Co myslíš na Davida Vyčíka, abychom měli zvýšit rychlost z 90 na 102, nebo abychom jako... No, možná jo. Čiby je taky skvělý golman, takže... A uvidíme, jestli se mu bude chtít skákat, no. To bude možná ne, možná ne. Uvidíme, bude to každopádně hodně zajímavý. 30 hráčů v 8. kole, 26, pardon. Teď má poslední, máte poslední šanci se dostat proti Frantovi Kotkovi do finále. Tohle ne, takhle to nejde. Doprostřed to dneska nepůjde. Franta tam dneska. Franta uzavřel dneska vlastně úplně všechno, kromě 5 cm v levém horním rohu a 2 cm v pravém spodním. Takže to je tam, kam doporučuji hrát našim posledním 10 hráčům. Filip Moc, Adam Karas, Luby Birka, Václav Simon, Matyáš Forejtek, Josef Tvarbozek, Šimon Surma, Eliáš Cicvárek, Tomáš Sedláček a Martin Homolka. To jsou naši poslední hráči v 9. kole. Jeden z vás bude naposledy ovládat dnešní mašinku. Pak uděláme závěr s Johnnym dnešního večera. Podíváme se na statistiky brankáře. Na to si ještě počkejte, kam půjdeme teď. A 9. kolo. Kdo by to čekal? Na střed. Gól. A kdo nám jde do poslední kola? Matyáš Forejtek je finálovým hráčem dnešního večera. Matyáš je teď má šanci uzavřít tenhle event a prosím golem. Myslím si, že Johnny se mnou souhlasí. Yes, ne, ale Franta se mnou nesouhlasí. Franta je proti tomu. Johnny, tak co myslíš? Matyáš versus František. Uvidíme, jak to zamíří. Tak spálně. Nebuď nervózní, většina lidí je v 10. kole. Tohle musí být gol. Tohle musí být gol. What? Oh. Krásný zákrok. Tak to já nevím, co říct. Matyáš Forejtek to netrefil vůbec špatně. Vůbec špatně. Šel do správné strany. What? Víme samý nuly. My jsme neměli tuhle poslední hru rád. My jsme doslova rozdrtili statistiky 0-0-0-0-0-0. Matyáš Forejtek má jeden gol, protože skoroval v 9. kole. Byl jediný, který skoroval v 9. kole. Ty samozřejmě vyhrála lídr, bohužel svítí červeně. A já doufám, že už počítáme statistiky pro brankáře, podíváme se do chatu, podíváme se na tvoje statistiky. Johnny, ty jsi dneska 14 gólů nastřílel, 434 bodů, to není vůbec špatný, to jsi vedl docela dobře, jak často se ti dařilo trefovat ten malej kruh? No, musím říct, že ta skill game teda mi dělala velký problém. Jednu hru jsem se chytil, že jsem to trefoval, ale je docela těžká, no, takže... Takže to, ale 7. kolo nejlíp, jinak jsem průměrně vypadával ve 3. ve 4. no, nic extra, jo. Budu tomu se natrénovat. My, co plánujeme do budoucna, tak budou určitý strategický prvky ještě jakoby víc, protože teď je to jenom čistě o té skillové hře, ale potom budeš moct používat daleko víc strategických prvků, ale to ti ukážeme až někdy později. Myslím si, že jakoby teďko tu hru, jak testujeme, tak je pořád v tom základním setupu, že ovládáme mašinu, hrajeme v multiplayeru proti brankáři, ale ty strategické prvky rozumíme, lidi chtějí točit střely, že jo? Chceš zatočenou střelou. Lidi chtějí víc fake shotů, chtějí si to sami ovládat. Tyhle ty panenku. Věci, přesně tak, chceš kopnout panenku, chceš zvýšit tu rychlost. Takže tohle je něco, na čem my pracujeme. Podíváme se do komentářů, jak to vypadá. Já chci tohleto je hodně zajímavý komentář, ale myslím, že sem dneska jako patří Filip Vrbecký, já chci test na dopik pro golmana. Myslím si, že pro Frantu, jestli se nepletu, tak z režie, ano, ukazujou, že čeká sanitka před barákem, takže Franto, jestli by si potom mohl
následovat a my si tě zpracujeme. Uvidíme schválně. Václav Simon říká 9. kolo za mě spokojenost dneska. Takže to je super. 9. kolo už je hodně, hodně těžký. Tam potom záleží opravdu na tom, jak toho golmana dokážete porazit. Uvidíme, co tady ještě píšou. Tohle je taky hodně zajímavý komentář. Radoman Straits, nejlepší golman, zasloužil by si repre. Já si myslím, že už zpracováváme statistiky, takže velmi brzo uvidíme, jaký ratio, jakou procentuální úspěšnost Franta dneska měl. Na to se hodně, hodně těším. Ondra Janou říká, to je borec, dejte ho do týmu. Já jsem, do A týmu, pardon. Jo, jo, A tým, to už jsme tady taky několikrát měli, ale do A týmu, tam si myslím, jak to vypadá, Franto, s A týmem? Nevíš, čekáš na pozvánku, tak možná už ti přistane dneska, možná ti dneska a jako, přistane. Ačku ve... Sparty je to nabitý golmanama, no a je vidět, že nejenom v Ačku, ale i v Bčku jsou kvalitní golmani. Johnny říká, že v Ačku je to jako hodně, hodně nabitý a pojďme se podívat na statistiky, pojďme se podívat prvně, tohle jsou všechny střely, které jste dneska vystříleli do Fannyho. Je hodně vidět, že se to rozkládá levá, pravá, doprostřed, všechny ty zóny byly pokrytý, ale hodně červených teček, ty zelený reprezentují góly. Tohle jsou procentuální úspěšnosti, 100% dolů doprostřed nikdo neskoroval, všechny ostatní po 50% rohy. To je neuvěřitelně kvalitní a vysoký číslo, myslím si, že to ratio bude hodně, hodně vysoko. Celkem 29 gólů pouze 61 zákroků. A jak vysoký je naše procentuální číslo? 68% a Franta Kotek se stává v naší druhé sezóně, testovací sezóně, nejlepším brankářem ze všech, protože pokud se nepletu, Jakopo Viola měl 66%, musíme se potom podívat, ale Franta tým si vylepšil statistiky ze 42% na 68%, to je neuvěřitelný, ty si tady dneska kouzlil. Každá v podstatě třetí střela byl go, ale ty první dvě žádná šance. Johnny, myslím si, že tohle je jako smekáme klobouk dolů. A tohle bylo opravdu nejúžitelné. Číslo jako Jarda Jágr, že jo? 68. Číslo jako Jarda Jágr. A já si myslím, že jsme taky měli dneska poděkovat našemu oficiálnímu partnerovi Spartě Praha, který dneska přinesl tyhle ty dva hráče, neuvěřitelný hráče Johnnyho a Frantu Kotka na naší stage. Nezapomeňte, ve středu budeme hrát hlavní event, budeme tady mít Johnnyho a fyzicky, budeme tady mít Emeriksona jako virtuálního hosta a budeme mít Davida Bičíka v bráně na rozlučku s jeho kariérou, protože ji ukončil minulou sezonu a vy mu budete moc kopnout poslední penaltu, takže ve středu v 8 hodin večer. Johnny, já ti děkuji strašně moc za to, že jsi dneska k nám připojil. A pokud budete chtít i všem, co kopali s náma. Přesně, děkujeme moc. Pokud budete chtít se podívat na nejlepší zákroky a Franty Kotka a na nejlepší okamžiky i s Johnnym, tak velmi, velmi brzo budou na našich sociálních sítích, Instagram, Facebook, Live Penalty. Děkujeme vám moc a uvidíme se ve středu na eventu s Davidem Bičíkem. Díky moc, díky, Franto.